Tomáš Milodal, prakticky líder celého finále z týmu Děčína. Tomáši, o kolik cennější je tohle stříbro, než bylo to nymburské zlato před několika lety? Myslím si, nevím, já to dávám tak na stejnou váhu. S Nymburkem jsme uhráli titul, ale s Nymburkem je to prakticky povinnost v České lize. S Děčínem tenhle rok nám vyšel naprosto, odehráli jsme vynikající zápasy, celá sezóna se nám povedla. Vyřadili jsme prostě o semifinále, udělali jsme historický úspěch pro klub. Fanoušci byli vynikající, takže to bylo všechno parádní. Ta dvoudenní pauza po druhém zápase vypadala pro vás asi hodně kritická, protože už v prvním poločase místy vypadalo, že trochu nestíháte. No, tak většinu část sezóny jsme to odehráli tak v 8-9 hráčích a to se muselo někde projevit. My jsme se vydali absolutně v semifinále s Prostějovem. Ještě si myslím, že první dva zápasy jsme jakž tak stíhali, ale dneska už bylo znát, že Nymburk je určitě kvalitnější družstvo. A tak po 15 minutách si myslím, že nám došly síly a už to byla hra jenom na jednu branku. Vy jste si prý hnul už v prvním poločase druhého zápasu se zády, takže s jakým sebezapřením to dnes bylo? Vlastně po zápase jsem skoro nemohl ani sedět, bolelo mě to, měl jsem tam nějaký skříplej nerv. Včera jsem nic nedělal, dneska jsem si vzal nějaký prášky na tlumení bolesti, ale docela jsem to rozběhal, že při zápase jsem to necítil. Nevím, asi teďka to bude horší, ale stálo mi to za to. Takže bylo třeba hned rychle dát těch prvních 8 bodů týmu, než to začne být horší? Tak to nevím, ale vyšly na mě střely, vzal jsem je, proměnil jsem je, nějak zvlášť to neberu. Třeba v prvním poločase byla tady u postranní čáry situace, kdy jste měl proti sobě Luboše Bartoně, v teorii pomalejšího o něco hráče, staršího, ale nešel jste do ní, takže byly to ještě dozvuky toho druhého zápasu, nebo už i kvůli silám to nebylo? Asi jsem tu situaci vyřešil jinak, než abych ho obešel jeden na jednoho, nebo prostě do něj hrál. Byla z toho dlouhá trojka. Tak jsem to vystřelil, no, tak jsem to vyřešil jinak. No. Co jste si říkali na začátku s Petrem Bendou, na začátku druhé půlky, když jste se, než se začalo, jste se smáli a něco jste si vyprávili, tak už byla uvolněná atmosféra. No, tak Benďáka znám ještě, když jsem byl v Nymburce, takže jsme se tam dohadovali jenom, kdo by měl mít balón, nic důležitého to moc nebylo. Vypadalo to, že letos teda teď v playoff se z vás stává hvězda druhého týmu soutěže, nyní udrží vás Děčí? Tak já mám ještě na příští rok smlouvu, takže zatím se nic nehledá. Takže nejblíž teda v příští sezóně se může někdo ozývat. Přesně tak, ale jak jsem řekl, příští sezónu jsem v Děčíně a nic jiného neřeším zatím. A bude šance na obhajobu? Pokud tedy zůstanete vesměs pohromadě, což se očekává? Pokud budeme všichni zdraví, složíme zase výbornou partu, budeme hrát týmově, půjde nám to, tak si myslím, proč ne.